Eccolo! Butta andava la scusa. Ať potom trošku přidá, že ona stáhne. Ať nebrzdí moc. Originál, ale. Rovně, rovně. On už byl v té kaluži, ne? Ne. Je vysoký, vej. Podívej, tam je ještě všude. Pomalu. Do toho skočil, jak... Tady dobrý. Teď jdeš dolů, ne? Teď to ještě dolů! No, nech jak to natáčí, vej.